Přeskočili jsme balkonovou scénu, totiž takže si k ní musíme rádi. A tu nám předvedou Vladimír Chradík, Michal Strel a Kája Kupol. Už teďka co? Mám to Ano, balkonová scéna. Prosím. Ach, Julie. Krásnější než poezie. Chybíš mi, kde můžeš být. Ach, Romeo, ta mysl, to srdce, ty vlasy. Jsem do něj celá žhavá. Ta Julie, krásné míry. Blbá není. Jaká bych se nebyl jistý jistá. Odpuňte, slečno, nechtěl jsem vás tu rušit. Tak co to tu v noční dobu děláte? Procházel jsem se a snil o své vyvolené. Já snila o svém vyvolené. A teď se mi ukažte a neschovávejte se. Romeo, to jsi ty? Jule, jsi to ty? Omlouvám se. Jsem to já. Ach, Romeo, nesmíš tu být. Co když ti to někdo uvidí? Neboj se, neuvidí. Odejde, když to budeš ptát ty. Necho! Ach, Julie, vydala ses mi do paměti, že na tebe nemůžu přestat myslet. A teď tě tu vidím v noční košilce. I já tebe, ale zakazuji si na tebe myslet. To přece nemůže. Ale Julie, já mám pro tebe jednu otázku, na kterou se ti chci už dlouho zeptat. Ano. Zákury jsou tam, je to tam. Dej mi 5 vteřin a vrátím se. Romeo, víš, že nemůže. Vykašli se na svůj rod a připoj se k nám. Naše rodina tě vždycky přivítá. To nemohu udělat matce ani otci. Vím, že se uvidíme teprve po druhé neboli po třetí. Nedokážu to spočítat. Ale musíš se to říci. Miluji tě, Julie. Romeo, já tebe miluji. Nechci nic jiného, než ty, já, slaný popcorn, světla, auta a večer v autokyně. Ano, to si přeju i já. Sklopená zadní sedačka. A... Abych takový večer zažila, ale teď už vždy chůva se za chvíli přijde. Počkej, a večer na to byl... Nemůžu na fest. Proč? Včera jsem to na tebe čekala a nebyl jsi online. Ani nebliklo to šedé světýlko na zelené. A byla jsem tak naštvaná, že jsem vyhodila poštět z okna. Promiň, Julie, včera jsem navrhoval ven pro Billa Gatese. Nemohl jsem. Lásku.